crazy mother. Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z a po strašně dlouhé době jsme zavítali opět do Los Santos, kde máme krásné nové ráno, hned tam někdo ukradl auto. Tady se s tím lidi moc nepářou. Máme krásný nový den, jsme důstojníkem policejního sboru v Los Santos a my si zahrajeme mod, který se jmenuje LSPDFR, má nějaký krásný název. Což je v podstatě simulace policie v tady krásném městě a ve hře GTA 5. Máme tady k tomu dispozici vše luxusní policejní auto. A jo, vyrazíme do města, uvidíme, co potkáme, uvidíme, co budeme moci dělat. Noční Los Santos je zatím poměrně v klidu, nikde žádný zločin, nic se nikde neděje. Projedeme si tady město, projedeme si naším okrskem, uvidíme. Ale my se tady máme nějaký mladý páreček, co tady děláte, co to tady děláte, hoši? Co? Co to je? Ha? Tak, hezky, děcka, poprosím vás, občanku. Nebo Keflop. Rachel Robinson, OK, tak jo. Rachel, to je jméno. Tak, Rachel, co pak máš? Dobrý, vypadá to, že to je všechno dobrý. Co ty? Učkej, jo. Takže ti dáme jenom varování, aby ses tady nepotloukala. Jo. A počkej, pane, kam jdete? S váma jsem ještě neskončil. Taky bych poprosil jednu občanku. Tak. Erika Kašanka. Kašanko, hele. Erika Kašanka, dobrý, Kašanko, ty jsi taky v pohodě, warning, jasný, tak si jdi po svých, hele. Já byste tady dělali bordel, jo? Já mám to jasný. Tak. A sakra. To beru. Jedem. Pro následování ozbrojených podezřelých. Ohni. Kam šumíš? Kde jsou? Tamhle jsou. Kdyma tam nedojedem. Oni jsou na dálnici. To nevím, jestli je doženeme. Jedem přes filmový studia. Někdo toho zabírejte, bude z toho trhák. Sorry. Doufám, že na to rozpočet policejní stanice bude stačit. Tady to střídem doleva. Ohni.
ohni, doktor jede. Není bezpečno. Není tady vůbec bezpečno. Ujeli nám. What the fuck? Přesně tak? What the fuck? Ne, jsem nechtěl. Ne. Tak. Toho beru. Jedem. Potřebujeme local air support unit. A potřebujeme local patrol. Orel 7 pronásleduje podezřelé. Ujete. Strážník Z se blíží na místo. Asi to vezmeme přírodou. Drž se, doktore. Strom. Aha, jsme na dálnici. Šlápni na to, baby. Já nechci vidět, jak vypadá to naše auto. Ale nedělej tady frajera s motorkou. Ty jsi nemusel projet s celým městem, vole. A druhej frajer. Ty vole. Přiblížíme. Zpomalte je, sakra. Tady je dobrá jídelna, tam jsem párkrát jedl. A je to fajn. Výborně, už jsme na dost... Už jsme na dostřel. No co to je tohle? Fuck. Policie Los Santos! Ne, pěstí ne, pistol! Policie! Ani hnout, nebo střelím! Druhý zásobník vystřelím. Stůj! Stůj! Dělej! Ani se není! Na zem, dělej, ty šmejde! Já neříkal do země, já jsem říkal na zem! To není možný, tady člověk nikoho neposlouchá. Jak tě mám zatknout, když jsi v zemi, ty vole? Tak, už tě můžu zatknout. Dobrý, tak. Amo. Dělej, na zem. Ale počkej, zůstaň s těma poutama mě. Na zem, povoláme. Povoláme kód 2, transportní jednotku. A jdeme pronásledovat druhého parchanta. Policie! Dejte mi své vozidlo, potřebuji vaše vozidlo, police! Už ho dostali, dobrý. Fuu, ty kráso, kámo, to byla akce, co? Ty vláho. Tady zpátky k autu, jestli z něho něco zbylo. Jsme zpátky ve městě, máme opraveno auto. A můžeme se vydat na zbytek směny. Vidíme, zkusíme se dostat někam. Teď jsme na hlavní třídě. Si projdeme, zkusíme tam někoho legitimovat, uvidíme, jestli náhodou nenajdeme nějaký dealery nebo něco podobného. Ale teď to vypadá, že je v noci klid. Tady sice prodávají trávu evidentně, ale to asi není tak hrozný. Dáme závod, jo? Jsem první. To projedu. To jsem projel, dobře. Ale jen se podívat do obchodu, jestli tam náhodou nemá nějaký problémy. Vypadá, že je klid.
Tamhle jsou nějaký šlapky, si s nima půjdeme pokecat asi. To je non-stopáč s oblečením tohle. Ten tak nikde nevidíte. A evidentně to sama obsluha. To je fakt nikdo není jako, nebo? Evidentně tady nikdo není. Dobrý, půjdeme se promlouvat s těma šlapkama. Tady mají asi pracovní prostředí. Tam asi chodí s klientama. Evidentně. Nejspíš. Tak dámy, jak to jde dneska? Units reporting a 148 on a... Jak to jde, dámy? No. Co? Vypadá to, že máš rudý kolena, tak asi to jde dobře. Tak, ukážete mi občanku. No, ukáž občanku. Ale. Moc mě neštvi. Keflo, dej sem keflo. To vidím. Cara Morgan. 77, jo. Ty bláho, holka. Dobrý, no. 70, Cara Morgan, jo. Cara Morgan. Tak jo, Caro, tak ukáž. A heleme se, Kara má prošlou občanku, no tak to nebude, to bude asi za pokutu, ale Karo, ti dáme pokutu tady, tady napíšeme takhle, vypíšeme na bloček, neviditelným inkoustem, tak, no, přesně tak, shit, hezky to zaplatíš, jo, dobrý, a co ty? LSPD, don't move a muscle. Jaký občanku? Jaký keflo? Amy Parker, 65. Ty vole, holky, jste na to nějaký už jako starý? Co? Ne? Dobrý. Amy Parker. Tak se ukáž, Amy. Tak ty jsi na tom. Ty to máš platný. Dobrý. Dobrý, ale tak. To by dáme jenom varování. No jo, to si píš, že to je tvoje chyba, hele. A trošku se obleč, jo, vypadáš jak kurva. A ty tady koukáš furt, hele. Jež? Hele. A? Jo? Jež. Hrozný. Děvky. Co to auto tady? Tady, zaparkovaný na chodníku. To si hezky zkontrolujeme. Tak, vehicle. Teď to tam vůbec nevidím, takže to dáme asi takhle, že? 66, ne 99. VUD 842. Zkontroluj to a máme tam honičku zase. Rumpo, John West. Dobrý, beru to. Posily. A ještě jeden vrtulník. Jedeme to, naši! Pořádně rozstřílíme! A určitě to si říkají všichni policajti, než jedou do akce. Tak, už se jim dostáváme dozad. Už vidíme naše hlídky! Vrtulník jim je v patách. No prdele, chodí! Sakra! Policie! Policie! Dostal jsem ho! Jedem! Au! Vole, to jsem já! To je Zed, to je strážník Zed. To je houkačka! Oni mi zničili houkačku! Parachanti, vy zaplatíte! Oni mi zničili pneumatiku asi! Aha, nákladňák! Parachanti!
Pace, ty šupejde! Pace! Tako nějak tako! Otoč to! Palice, ani hnout! Palice! Stoj! Vraň, palte! Na zem! Dělej! Ty vole! Taková mamina tady. Mamina tady s gengem v dodávce. Klekni si. Hezky si... Excuse me, jo. Hezky si klekni, tak. Tak. Klekni si. A... Zavolám... Zavolám kód 2. Ať tě odvezou. Tak. Tí král. Tak, jak to vypadá tady? Jeden mrtvej, seberte ty důkazy rychle. Zbraně zajistěte. To je moje auto, jo? No do prkínka, ty bláho, oni mě chtěli zabít. Koukněte na to, úplně se z toho kouří. Jo, to je vejfuk, dobrý, z toho se má kouřit asi. Pneumatiku, já jsem přišel o pneumatiku, to je děs. O okno zadní. Tak. I o přední. Ne, počkej, dovnitř nechtěl, já jsem chtěl tu slečnu vyndat z auta. Tak, hoši, přeberte si ji. Tak, jestli se prostřílená, jak řeše to. Ještě bychom asi teda možná mohli zavolat tady těm dvou. Zkusíme zavolat zdravotníky, teda jestli náhodou... Jste náhodou nejsou ještě naživu, neví někdo, jestli dejchá? Vypadá to, že nedejchá, já nevím. Tak odvezte ji, hezky, střílela po mně, zničila mi auto. Svíňa jedna. Ale vypadá, že je kaput asi, no. A sluchátka teda. Hej, ale zdravotníci jsou tady. Rapido! Tady, hele, rychle tohle, zkuste. Co se je, police! A jedou! Police! Hoši? Proč střílíme? Zapte ho, on srazil policajta! Parchat zapadl policii! Tají se! Dáme to asi takhle. Ještě někdo? Au! Parchante, pojď sem ty! Běž dělat tako! Šmejdi! Ještě někdo? Co to bylo teda? Co tohle bylo? Zavolejte záchranku. A zavolejte ještě posily. Protože tady to vypadá docela na hustý zásah. Tady to vypadá na hodně hustý zásah. Pane, policie, vystupte si. Vystupte si. Dělej, vystup si. Dělej, občanku, naval občanku. Kiflo, dělej, občanku. Co tady děláš? Branimir Kroat! Tak tebe zatknu už jenom za to jméno. Branimir Kroat. Subject. Branimir. Kroat. Tak. Branimire. Suspended! OK. Tak to jo, zavřeme silnice. Zavřeme tady silnice, ať sem nikdo nejezdí. Máme tady podezřelého. Tohle budu muset zatknout. Tohle zatkneme. Sean Peter, zkontrolujte mi Seana Petra. Dobrý, už nemusíte kontrolovat Seana Petra, už je po něm. Ne, není, ještě po něm není. Dej mi keflo. Tak,
Subject record. Sean. Peter. Dejte, zkontrolujte ho. Už mě to nebaví. Valid, jasně. Dobrý, v pohodě. Dík. Co se tady sakra je? Co to je za bordel tady? Stránek s takem. Potřem ty šmejde. Co to je? Co to je? Proč do toho narážíš? To je napadný. Zavolejte policii. Tady se nám to vymyká z rukou. Střílí se tady. Potřebujeme státní jednotku, potřebujeme SWAT. Policie, ani hnout. Ohni, zastav se. Prostředujte mu své upatiky. Tady byl sraz veteránů nebo co? Já jsem tak dlouho nebyl. Policie! Dobrý, dobrý. Přijel SWAT, evidentně všechno v pořádku. Stůj, ani se není! Tak, vypadá to, že tady je všechno v klidu. Vypadá to, že tady jsme to uzavřeli, přijede... Přijedou si pro tebe, jo? Tak tady hezky zůstat. Nikam. Au. Pardon. Sorry. Kletni si. A to jsem nechtěl. To byla nehoda, jo? Neviděl jsi to, jo? Sorry. Tak. Jdeme do auta zpátky. Stůj! Stůj! Policejní strážník Z tady prochází. Jak je na tom? Myslíš, že to přežije? Výborně, můžeme jet. Můžeme zase jet k dalšímu případu, ale asi si budu muset nechat opravit auto, protože tohle je hrozný už. Crazy mother...